Litovelská. Ty vole. My jsme tak tady nějaké zábavy v horce. Na pěstu, svíčeši. A snad tam někdo zajel. I když se ta Jana jeli do kučku. Ty vole. Ven, kopni to do hajzlu! To jako se musí, jakože, to se neříká, Moni, ale jakože, a to tak je, jako to je život, však je. Tam jsou 4 koledola nějací, a oni ho nechají.